bude mít nový song, a který vám teď zahraju, a vy můžete typovat, jestli v originální verzi pak bude rychlejší anebo pomalejší. OK? Tak jo, pojďme na to. Desítky omylů a stovky přešlapů, množství lásek a taky návratů. Kdo to ještě dneska spočítá? Litry vodky a láhve od vína, slunce svítá, když mejdan začíná. V koutě se ti duše rozbitá. Tak jo, to je všechno.